Když jsem já chodil do školy, tak šikana byla o tom, že ti rozbili družku, vzali ti peníze na svačinu a ponižovali těchže klasický ve třídě před ostatníma dětma. No ale jak je dneska ta generace Z, tak jim to vůbec nezávidím, co se týče té digitální doby. Jau, bylo to pondělí, ta holka šla ze školy domů a ty nenechal si projít. Stal si tam s kamarádama, myslel si, že jsi tvrdý, že jsi frajer, že ti to může projít. Vzal si telefon z ruky a ona se tě bojí a tvoji kamarádi za tebou blbě stojí. Díváte se na fotky a taky její zprávy, smějete se tomu, vytváříte velké tlaky. Na její psychiku, mysl a srdce sakra taky. Ty nejsi člověk, ty si zmrt a život ti to vrátí. Ona tam stojí, neví co má dělat, jen se trápí. Přeje si, ať to skončí, ať se může domů vrátit. A co mi na to řekneš? Ať se může domů vrátit. Falešný šikanátore? Smrde. Řekni, jak se cítíš, když se tak chováš, když slabý se tě bojí a ty přesto konáš. Tvoje karma si tě najde a podá. Cítíš ten nůž, do srdce tě podá. Řekni, jak se cítíš, když se tak chováš, když slabý se tě bojí a ty přesto konáš. Tvoje karma si tě najde a podá. Cítíš ten nůž, do srdce tě podá. Nemyslím si, že je dobré přidávat se k lidem, co dělají lidem ze života peklo. Já chápu, že jsi na základce ještě děcko, co prostě ještě nerozpozná světlo. Ale jde o to, že už ty jsi sakra na střední. Nedej bože na vysoké, nebuď prosím takový. Dokonce zažil jsem na vlastní kůži v práci. V dospělosti sakra dávali mi samply. To je ta jednoduchá psychologie lidí, když vidí, že se ostatní baví, tak se přidají. Dává ti to smysl, nebo dává ti to slzy, tak mě prosím tě slib, že až uvidíš, že někdo bude potřebovat tvoji pomoc, že uděláš co můžeš, nebudeš se dívat, ale uděláš co zmůžeš. Možná nemá každý sílu bráchu jako právě ty. Využij toho a pomož lidem, co jsou ranění. Ranění. Pomož sakra raněným. Čau, Luky, řekni to, brácho. Řekni, jak se cítíš, když se tak chováš, když slabý se tě bojí a ty přesto konáš. Tvoje karma si tě najde a podá. Cítíš ten nůž, do srdce tě podá. Řekni, jak se cítíš, když se tak chováš, když slabý se tě bojí a ty přesto konáš. Tvoje karma si tě najde a podá. Cítíš ten nůž, do srdce tě podá. Underground hip hop. Presten atención, podría decirse que controlo. Una vez más. Pechoka. I'm making a note here, huge success.